Co je změna klimatu? Myslím, že otázka, kterou položila tato mladá dáma, je velmi platná. Mladí lidé jsou vskutku inteligentní, ale zajímá mě, zda jim jsou poskytnuty všechny fakta týkající se této problematiky. Když jsem se zeptal... O můj bože! Počkej chvilku, Alice, většinu večera si mluvila ty. Když jsem se zeptal Tani Plibersekové, zástupkyně předsedy Labour Party a potenciální místopředsedkyně vlády, jestli je oxid uhličitý hlavním problémem ve vztahu ke klimatickým změnám, řekla, že ano. Následně jsem se zeptal, jaké procento atmosféry tvoří oxid uhličitý. Je za změnu klimatu zodpovědný oxid uhličitý? Ano, znečištění oxidem uhličitým je hlavním přispěvatelem. Dobře, mohu se tedy zeptat, a není to žádná léčka. Jaké procento zemského vzduchu tvoří oxid uhličitý? Aha, to nevím. A já jsem řekl, počkej, nevíš, jaké procento atmosféry tvoří oxid uhličitý. A přesto tuto skutečnost si připravena obrátit ekonomiku vzhůru nohama? Alice, kolik to je? Výsledek průzkumu. Alice, jaký je podíl oxidu uhličitého v atmosféře? Na otázku odpovídá Scott Morrison, který prohlásil, že věří v klimatické změny. Alice, kolik toho je? Chce s tím něco dělat. Alice, jak velký je problém s oxidem uhličitým? Kolik toho je v atmosféře? Výsledky průzkumu. Kolik oxidu uhličitého je v atmosféře? Nejsem vědec, příliš mnoho, nevím. No, počkej, pokud o tom chceš argumentovat, měla bys to vědět. Je to 0,4%. A z těchto 0,4% vytvářejí lidé na celém světě 3%. A z těchto 3% Austrálie vytváří 1,3%. Ale pokud oxid uhličitý tvoří 0,4% atmosféry a lidé jsou zodpovědní za 3% z těchto 0,4% a Austrálie je zodpovědná za 1,3% z těchto 3%, z těchto 0,4%, to je, jako byste řekli, že na mostě je zrnko cukru. Vyčistěte most, je špinavý. Jistě, pokud politická strana nezná množství oxidu uhličitého v atmosféře, proč sakra stavíme ekonomiku na hlavu? Demonizuje energii ze spalování uhlí, tlačí nás všechny k obnovitelné energii, která není dostupná, spolehlivá a je drahá. Násilím nás tlačí k elektromobilům, dává nám téměř nejdražší elektřinu na světě, ačkoliv jsme bohatí na energetické zdroje. Exportujeme uhlí, aby mohla mít Čína, Indie a Japonsko levnou elektřinu. A my tu sedíme, žereme tento ideologický odpad, vystavujeme průmysl a naše práce riziku a likvidujeme ekonomiku.